Čau, kým mělky na zahry lidi. Vítám vás opět u bonusové hry z hry Fantasma Deja Vu. A tím pádem, jak to zrovna nenatáčím každý den, a ani vůbec celkově nenatáčím každý den, tak právě vůbec, já teďko fakt už vůbec nemám tušení, kde jsme to skončili. Na nějakém místě určitě, to je jasný, ale že by v minihře, v hledačce, nebo kdekoliv prostě úplně jinde. No, předem říkám, že se když tak nedivte tomu, kdyby mě ta hra jako vynervovala víc než normálně, protože už se tady celou dobu... před tím barákem jsme skončili. Že jsem prostě uvízla bez slepé uličce, jo, u toho zapichování špendlíků. Já jsem totiž právě v Crashovi uvízla v mrtvém bodě. Sice jsem si myslela, že už prostě jako nemůže být nic horšího. Než přezání tý zdi. Ale kdeže? To byla celá chyba lávky úplně. Protože teď právě přelejzám ten most a vůbec prostě už se to fakt dělá tolikrát a furt prostě nic. To je jeden ten problém, takže se s tím úplně nehorázně nervuju. A druhý problém je, že prostě buď se myslím to v Dayton, že mě vždycky chytí Nero. A nebo prostě se zálim příliš od jejich pozice. Takže zkrátka v obojí je to blbě. Takže jsem si vážně nadběhla. Dort je zkažený uvnitř. A to jsem na něj zrovna měla takovou chuť. Takže říkám už šílenost. Takže říkám, to se už nesmí stát, ty dvě hry už nesmí prostě odpadnout, jako říkám stůj, co stůj. Potřebuji kartáč. No tak prosím. Aha, zamalovat kamery. Cože, tam bude jenom hledač? Co je to za elektrický krámy? Ne, dobrý, já mám hledat jenom ten blest. Já už myslím, že to bude zase něco zhoršeného. Najít to 9 gramů mi v tuto chvíli teda připadá až. Jenom to bliká. Takový ještě ani ne 3 minuty a už se hrozně nudím. Teď jsem říkala, že to bude znát, tak budu prostě vynervovaná, protože čím víckrát to nedáte, tím je to prostě horší, jak už to děláte víckrát. Pocit nezeru, furt padá člověk. Ještě se to buguje, ještě je ta hra zkrátka tak pitomá, že prostě to kolikrát můžete mačkat, jak chcete a se vám to prdlej zdělá. A to jsem pozval jednoduše, protože to právě hraju s tím novým nakonec, s tím novým ovladačem, jak jsem na ně dělala tu recenzi prostě. A funguje to stejně úplně blbě jako s tím původním DualShockem od PlayStation 4. Co jsem to řekla? Já jsem neřekla 4, já jsem řekla 4. Já nevím, co se to stalo. To se nějak tak občas stane, ne, že neumím mluvit, ale to se mi tak poprvé nějak tak stalo nějak. Jak si omylem? Prostě to funguje úplně stejně blbě, takže říkám, je úplně jedno, jaký máte dobrý ovladáč, vydám to úplně na stejno. Přesně jak jsem si to myslela. Na jiný hry to funguje líp a na tuto to funguje ještě hůř snad. Jej, počkat, depa jsme. Jsme na osmičce. Já se tady kouknu, jak to má vypadat. Takže lepka má být na tom vocase, nebo jak bychom to nazvali. Ale ono nám to právě ukazuje, jak se to má udělat, takže to restartuju, protože jsem se do toho hned moc po hlavě ponořila, aniž bych věděla, co to vlastně po mně chce. Takže jo.
To by mělo být nějak jakože... Tak pojďte, motýlí, pojďte, pojďte. No, asi takhle mám za to. No. Tohle něco bychom měli dát sem. Já spíš přemýšlím, jak tam, jak dát sem ty růže. Nezdá se, že by to fungovalo tak, jak by mělo. A mě se to přeskakovat jako fakt nechce. No. A teď? No, teď to půjde. Takže se na to tady právě uvolnilo. Ne, to nejsou růže, to tak jenom vypadalo, že jsou to růže, přitom to růže vůbec nebyly. Jo, má tam být taky ta. Lepka, ano, takže si ji tam taky dám. Tuto naštěstí už lepka je, to zase tak slepá nejsem, ale on to říkám nějak se tvářilo, že jsou to růže. Tyjo, kolikrát řeknu slovo růže? No už nejmín pětkrát to určitě aspoň bylo. Takže jo, to máme tu ty první, takže motýl má být. Počkat. Já z toho vylezla. To je dobré, já už myslela, že to bude od začátku, to bude taky nebo dvakrát hezky. Počkat, zpátky, pořád to ještě není ono. No, proč tam? No, tak už to dál asi nejde. No, a pojď. Proč tam nechceš? Protože to prostě nějaký sekund. Tak, no. Motýl někam doprčit. Semhle na tu druhou stranu ty lotosový květy. Jako kouzelný sekírky tenkrát v Odysseovi dlouhé cestě domů. To byla taky už historie. No a teď to máme. Takhle. Mě to se nekrapí, tak připomíná jako to s těma kuličkama v loutkovém děle v ztraceném městě. No hele, lepka má být vlastně na konci na tom ocasu, takže to musíme nějak překopat, aby tam byla ta lepka. Motýly mají být tady. Tak jo, šoupu. A ono to nějak pořádně nechce prostě. Jak to nedělá, co by mělo pořádně. Tak, no. Tam půjde ta lepka. No, cože, to bylo takhle, to bylo ono. Toto téma ani nemyslela, že to má takhle vypadat. Já myslela, že to bude chtít ještě udělat nějakých pár úkonů. Ale padejte. Řekla právě svým rodičům, padejte. Hele, to jsou její rodiče, ne mi, takže v klidu, jako. Co, připadám si úplně hloupá? Bylo tam něco, já jsem přečetla jenom stupidnou a... Zbytek jsem ani nějak pořádně nevnímala. Pořád jsem se ještě totiž divila tomu, že prostě to mám, tu minihru.
Jedna. Dva. Před co? Bird. Tady je jenom hejt. Co? Jo, počkat, he? Match the words, takže to mám dát k sobě nějak ty slova, co k sobě patří. Aha, aha. Jo, takže dead, jo, smrt a narození, chápu, přesně opak, k sobě máme dát. Jo. Takže pláč a smích, jasně. Jo, reject, accept, jo. Break. Jo. Rozbít, spravit, break a fix, jasně. Zbožňovat, nenávidět, hate, adore, jasně. A máme to. Je to konečně otevřený, konečně můžu uniknout. Jo. Tohle, kde to všechno začalo. Co, to jsem já? Prej, nemůžu uvěřit, že jsi to dokázala dojít až sem. Jak si můžu žít sama se sebou? No, asi normál, ale... Hele, ona se mě asi snaží nějak oblepnout, že jsem to asi zavinil já. Jak může prostě logicky zavinit nehodu, kdo je na zadním sedadle? Teď přece neřídím logik, ne? Samozřejmě, jasně. Já za to nemůžu, ty huso. Protože bych měla trpět. Tady budeš trpět za chvíli, ty pozor na mě. Co je za tohle? Za krámy? Jo. Já už myslím, že konec a pohodice v cajku. Prej cajk, prej jako v pohodě, no. Jako dobrý, no. Juhu, to už je konec, to už je konec. Teď ještě nějak propojit ty krámy, zdá se, že budu muset studovat čtvereček po čtverečku. Oh, to je takový potočný zvuk. Taková žába pomalu. Prej potočný zvuk, to se povedlo. Jo. Takovýhle křmš. Jip. No, já si myslím, že to bude easy. Kdybych jako ani nemusel se koukat, myslím. No. To bude easy, já jako nevím, někdy... Někdy si myslím, že je to těžký, on se pak ukáže, že je to lehký a někdy je to obráceně. Tak, kapic. Ježišmarja, on je tam bomba, on je to načas a než já si uvědomím, co... Co si mám dělat? 7, 10, 4, co? Jo, už chápu. 7, 2, 8, 1. Ne. Nechápu, fakt to nechápu. Co mám dělat? Já panikařím úplně. Počkat, 7, 2, 8, 1. Já to máš jedno, ne dohromady. 7, 2, 8, 1. Já jedu od začátku. Ještě baterka mě honí. 7, 2, 8, 1. 3, 6. 7, 2, 8, 1. 16, 14. Teď ten zbytek. 21, 30. 28. Jo, 26. Já se jako vůbec něco dělám, ale pokusím to nějak udělat. 3, 6. Dvacet. 12.
24, 27. Počkat, nemáme to u nejvyššího počtu po nejmenším. Aha, takhle. 1, 2, 8. Co? Jo, 1, 2, 7. Proč co? Se to nechá vůbec. No bože, ale tak jsme tady jako... Sice jsem jako nesplnila tu výzvu, jak to mělo být, ale... Dělal jsem vlastně většinu miniher, vlastně všechny kromě ty jedny. No, a na všem hůra je pryč, tak sláva, aleluja. Takový klidný spánek jsme nastolili. Jo, nastolili jsme tomu pořádek. No, to nevím, jestli si to enjoy, jestli si to dvakrát užiju. Ten bonusový koncept, protože jako video... No, to teda jakože moc nemám. Já můžu to nazbírat tím, že se tam přesunu. No tak jo, ještě to krapítek rozjedeme. No, takže to budu sbírat právě celý. Když jsem to tak asi vždycky dělala, ne? No ne, asi. Jo. Tím, že dokončíme hlavní hru, tak jsem řekla hlavní hru. Tím, že dokončíme hlavní hru, tím to pro nás nekončí, protože máme ještě bonusovou. A to, že když dokončíme bonusovou, tak to pro nás taky nekončí, protože ještě musíme dodělat tu ty krámy. Ty kráso. To je dobré, já už myslím, že to tady budu hledat, tak jehlu v kupce sena. Easy. Za chvíli tady budeme mít několik hlav v konzervě. A to jsem schválně viděla, že prostě... Jo, na Facebooku asi nejspíš. Že někdo prostě vzal fotku a dal to do sklenice, takže to pak vypadalo, že je tam hlava v lednici. Ve sklenici. A ta ženská se pak klikla a celou dobu si to ale nevšimla. Pak já jsem si čekala, až si toho všimne a pak říkám si, ty ta ženská je nějaká moc chytrá, že nic prostě, a pak si toho všimla. Hrbitov. No jo, my jdeme od konce hry vlastně po začátek, takže se ještě prohlídneme pěkně ty lokace, než se zase na dobro rozloučíme s fantasmatem Deja Vu, když si myslím, že budu ráda. Jak jsem říkala, jednou to dohraju celý ten si kompletně ty krámy, věci, co tam jsou, všechno udělám, co půjde. A jinak prostě už se na to vyprnu a nechám tu hru prostě ležet ladem a bej to, odsím se, dám to pryč a bude. Já jsem nevěděla, co natáčet, vzpomněla jsem si na to, bylo to tam, tak jsem si řekla, proč ne. Aha, tady ještě skleník. Ty on tam byl nějaký skleník. Jak pak někdy člověk zjišťuje, že ani neví, jak se ty lokace vůbec jmenuje, že pak jako to ani nevnímal, kde vlastně je. A měl by to rychle dohrál. Jako nejvíce mi asi líbilo to z těch fantasmatů, co pak už nedělali ty Poláci. Asi město ztracené naděje. A nebo taky Behind the Mask, ten taky nebyl špatný. Sice jako to nebylo takový hororový jako v knídečku, ale ten příběh se mi jakože líbil celkem. Ty osudy těch lidí, to je na tom nejlepší. Osudy těch postav, vždycky v jakékoliv hře. Prostě takový to zákulisí vlastně. Zákulisí bylo třeba hodně dobře napsaný ve Fantasmatu Enišce, tam jako fakt. Člověk pak věděl, o co šlo, to byla úplná superová kriminálka. Pořád stejně říkám,
stejně nejlepší tajnička, to se nedá prostě ani jinak říct. No a ono se to ještě zatřpitilo, no tak tím líp. Zahrada? To bude určitě u té ženské, u té chůjky. No přesně tady jsem to čekala. Sakra, a teď jak se ta ženská jmenovala druhá je? No právě, že teďko už vůbec netuším. Karen, byla to Karen. No byla to Karen. Jo, nebo ne. Teď jsem pořád nějak nevím, jestli se ta ženská jmenovala Karen. Ha, tady bliká to radio jak v oko. Hup. Těch konzerv s naloženýma maďarama tady je. Konzerv s naloženýma maďarama, fakt dobrý. Ulička. Tak typu, jo, tak vždycky budeme typovat. No, to jsem přesně chtěla říct, že to bude, jak jsme tam přelejzali přes tu hradbu a unikali před tou policií, která nás stíhala. A než jsem to řekla, tak se to načetlo. Jo, Heather, aha, prej Karen, no, to víš, co jsem si asi vzpomněla na seriál Villa Grace a právě ty druhý tam byly Jack a Karen, tak já nevím, Karen má stejně za to, že byla v nějaké jiné hře. To Bůh ví, kde to vlastně bylo. Říkám, to mě fakt zajímalo, kde ta Karen vůbec byla. Zase, teď mě to bude vrtat hlavou. Otázka pro dnešní den. V jaké hře se objevila postava jménem Karen? A pak, no, to fakt jakože vůbec netuším. Outside House. Aha, tak to mi třeba teď vůbec nenapadlo. Teď to bylo nějaký nakřivo, ne? Kontrolní pokoj? Taky vůbec nevím. Jo, takže dostáváš mi na bodů, protože nevíš vůbec, co kde bylo. Aha, dobře, no. A já se nevím, že vždycky ty bonusy byly na takový dvě videa vždycky. Protože tady je toho vždycky strašně moc. Až moc, až si myslím, že by tam ty manažeři toho tolik dávat nemuseli. Nesmí tam toho být podle mě v tom bonusu ani moc málo, ani moc zase. Díky blízku, takže se to zablesklo. Kancelář. No, zase. To je vidět, jak zapomíná během chvíle. Jo, hala, to jsme skládali ten obrázek toho. A to bych si tuto část tu první ze začátku, než jsme spadli do té bažiny, měla pamatovat právě nejvíc, protože to jsem hrál v té zkušené verze vlastně nejvíc často. No jasně, restaurace, tam jsme přece začínali, tajný pokoj, no to bude, jak jsme tam našli ty holky, jak bude ztracení, no přesně tady, no. A ne, že jsme tam našli ty holky, jako hmotně úplně, ne, že jsme tam našli, kdo je zmizelej, takhle, ne, že jsme tam našli ty holky v té místnosti, to zase ne. Telefon budka? A jo, tohle je to. Ty, já si to vůbec nevšimla, teď vidím, jak je to vidět prostě. Bažina. Ty, jak dlouho to bude zvonit? To je zajímavé, že ty to najednou člověk vidí, když se tam vrací zpětně a předtím to prostě vůbec neviděl, prostě koukal všude kolem jinde a na nějakou flašku dlaval. Já jsem člověk kouká nějak doprostřed a prohlíží si vlastně celý tu místo a nekouká se jenom na nějaký kus pitomýho džbánku.
Depatuje. No tak tady to bylo zamaskované. Juchu, posenžbán. Teda sklenice. Juchu, a mám to. 36. Proč tam bylo jenom 35 z 36? Tam něco chybí? Ne, nechybí, to je všechno. No, takže tohle to máme už. Suvenýry. Tak co pak to? Aha, takže další sbírání nějak, jo. Pak říkám, těch krámů je tady těch setek a šáš. To už si začínám připadat jako v Tomb Raideru pomálu. Tam jen taky těch setek vždycky a šáš. Teď to bude horší, teď to není už ta stejná věc. Teď je to vždycky nějaký brouk nebo nějaká mola. Aha, tak to musíme se hybnout i nějakým košníkem. Takže to aspoň to, teda tady je to vždycky ta můra. A tady se to aspoň už načítá samo, že to nemusím překlikávat. Ha. Zase, mě to pořád nenapadne, že to může být za něčím. Tak tady to bude asi těžké. Tak jako zamaskovaný. Aha, dobrý. Jak kouká do toho zeleného. Ježišmarja. Aha, tady. A ještě 3 minuty, to je pořád moc na to, jak už se začínám krapítek nudit. Zase chňap ho. Já spíš hledám nějakou ruku, co by po něčem když tak chňapala.